Čus lidi, vítejte u nového videjka a dneska to nebude jako normální video, dneska budeme vykládat, co přišlo v novém updateu. Ale ještě předtím rozhodně nezapomeň zanechat like, odběr a sdílení, protože za to budu hodně moc rád. Jak už všichni víme, před pár dny přišla sezóna 13 a s ní hodně improvementů a v novém updateu spoustu věcí, kterém se ani o nich nezmínili. A některé si v tomto dílu řekneme. Pokud byste chtěli díl 2, rozhodně napište. První je, že tady mohli jste vidět, že se změnil trošičku Power Cube, že má takový blesky kolem sebe a je to hodně cool improvement. Podle mě ten Power Cube je o mnohem lepší, protože když někoho zabijete, tak můžete vidět, že kolem toho Power Cubu se tak jako blesky. Prostě je to hrozně moc cool a jako wow. Super, super sell. Jako druhá je zóna v solo showdownu nebo v duo showdownu je trošičku jiná, jsou tam trošičku skeletoni, ale je to velmi cool guy. A jako druhá věc se musíme přesunout do training cave, let's go. Třetí věc, co přidali v updateu season 13 je, že když v training cave i normálně zavijete robota, tak má kolem sebe takový šrouby a když ho zabijete, tak mu spadne hlava a pár částí. Je to velmi cool a je to víc realistější, než to bylo. Prostě se jako kdyby rozplácne. Dokonce někdy můžou z nich i hřebíčky spadnout, ale musíte mít opravdu štěstí. Věc je, že když máte štěstí a narazíte zrovna na dobrou mapu, tak tam narazíte na nepřátelské bejsce Zlatýho Kolta. To je na počest voice aktora neboli dubera z Brawl Stars, který umřel na rakovinu. Pátá věc. Tady na začátku shopu můžete si normálně zakoupit Brawl Pass a všechno možný. Takže nemusíte chodit do Bravo Passu, ale můžete rovnou na začátku shopu. Šestá bonusová věc, když scrollnete na konec Brawl Passu, tak tady můžete vidět Club Shop a nemusíte jít do Club League, ale můžete jít taky prostě ulehčeně do shopu. Doufám, že se vám toto videjko líbilo, pokud ano, zanechejte like, budu strašně moc rád a doufám, že aspoň jednu věc jste nevěděli, ale možná už to víc lidí ví, ale asi tak. Takže jo, tady je 5 plus 1 věcí, co přidali do Bravka v update season 13. Možná udělám part 2, ale to musíte vy rozhodnout a zatím čau čau.